Bueno, un poco lo que es. Zdravím všechny faninky a fanoušky, především toho dobrého fotbalu a po delší době vás vítám u další epizody našeho fotbalového Chcete být milionářem, ve kterém mám tu čest přivítat velmi známého hosta, teď už bohužel bývalého fotbalistu, ať už pražské Sparty nebo naší reprezentace, Václava Kadlece. Vítám tě tady. Ahoj, děkuji za pozvání. Já se většinou na začátku té soutěže ptám soutěžících, jak se připravovali, ale jelikož my jsme se domluvili hodně narychlo, tak já se tě spíš zeptám, jak si věříš, jestli si věříš, že to dotáhneš v dnešní soutěži daleko, nebo jestli spíš opatrný a doufáš, že to nebude ostuda. Tak je 15 otázek, si říkal, tak věřím, že tak 10 bych mohl zvládnout, no tak fotbalem žiju celý život, tak snad něco o něm vím. Já věřím, že určitě ano. K tomu, aby ses mohl prokousat touhletou hrou, máš k dispozici ještě navíc nápovědy, které ti na těch 15 otázkách mohou pomoct. Jedna z nich je klasická 50-50, kterou určitě znají diváci i za běžných okolností z milionáře. Další je Google, kdy si na 15 sekund můžeš procházet internet a najít si jakoukoliv informaci, která by tě mohla dovést k správné odpovědi. A třetí možností, jak si pomoct, je dorážka, která funguje podobně jako 50-50, jen je to taková opačná varianta, kdy si vlastně může soutěžící vybrat ze čtyřech možností dva typy, respektive jednou si typne a ten je takový jako beztrestný, může si jednou do čtyřech typnout a zbývá mu pak vlastně větší šance, že zasáhne tu správnou odpověď. Kdyby i přesto se stala nějaká chybička a nějaká otázka byla zodpovězena špatně, tak se může do své funkce na chvíli vrátit pan Berber a pomoci Václavovi k tomu, aby se dostal na další otázku. A samozřejmě, jako vždy, nehraje jen o nějakou prestiž, ale hraje mi o nějaké ceny. Pokud se mu podaří překonat 5 otázek, mám pro vás připravené 3 hry Dřevák od Midu Games. Stejně tak od této společnosti máme připravené 2 hry Fotbalový svět. A kdybychom se dostali na konec této hry, tak jednomu z vás bude rozdána tréninková sada od Adidas, kterou věnoval Sport Fotbal do soutěže. A aby toho nebylo málo, tak dnes můžu představit, že konečně máme naše sošky, máme trofeje, které teda bohužel tady asi nebudou moc dobře vidět, jde o takovou průhlednou kartu, kterou vyrábí společnost Footcut, která nějakým způsobem tady s námi spolupracuje už delší dobu a tady tuto malou sošku si odnese vítěz tohoto pořadu, kdokoliv, kdo překoná tady tuto hru až do konce, takže i o tohle dneska soutěžíme. Zatím držitelé této trofeje jsou pouze 2, uvidíme, jestli dneska nepřijde třetí. 2 z kolika? No, popravdě, abych řekl pravdu, tak si myslím, že tak z 15, z 16 lidí, popravdě nevím, kolik těch epizod přesně bylo. Jedním z nich je Vítě Beneš z Olomouce a druhým z nich je Marcel Merčak, komentátor RTVS. Takže po boku nich se můžeš zařadit a vlastně načít to můžeme na té první otázce. Pustíme se do ní? Můžeme. Které pivo bylo dlouhou dobu v názvu naší nejvyšší soutěže? Za A Radegast? Za B Gambrinus, za C Litovel, nebo za D Březňák? Asi Gambrinus, myslím si, že v té době jsem začínal hrát ligu, když byl Gambrinus, takže to je asi jasný B. Dáme teda Bčko Gambrinus, je to samozřejmě správná odpověď, takže zahřívací otázka tě nezaskočila, ta dopadla dobře. Takto ta soutěž se jmenovala dlouhou dobu poměrně od roku 97 do roku 2014. Poslední dobou se nám ti sponzoři celkem mění a já myslím, no, že ty... když jsi mě zeptal teď, jak se to jmenuje, tak bych ti to asi možná ani neřekl. Myslím, že v současnosti je to Fortuna Liga, ale předtím to byla ještě nějak Head Liga a Synod Liga, myslím snad nějakou dobu. Jo, Synod Ligu tu jsem taky ještě hrál. Takže ono se to teďka celkem mění, ale Gambrinus se držel dlouho. Tak první otázka teda úspěšně za námi a můžeme se posunout na tu druhou, doufejme, že tě také nezaskočí. Když míč opustí hrací plochu, například v prostoru půlící čáry, bude navrácen pomocí rukou do hry. Tomuto úkonu se říká outové, za A nadhazování, za B rozhazování, za C vhazování, nebo za D odhazování. Tak asi C vhazování, outové vhazování. Takže označíme teda možnost C. Myslím, že jo. Ano, chvilka nadpětí, samozřejmě je to správná odpověď, jde o autové vhazování, kterých se za hru provede většinou poměrně hodně. Míč bohužel ve fotbale opouští hrací plochu hodně často a častokrát čím víc jdeme do konce zápasu, tím víc je opouští. Někde jsem četl, že snad průměrně se v zápase odehraje snad jen něco okolo 60 minut skutečně, což je teda opravdu málo. To je pravda, no. To je pravda.
Myslím, že ty určitě bys nám o tom mohl popovídat z vlastních zkušeností, jak to v těch závěrech zápasu chodí, no. Tak ještě, že to tak je, no, tak občas to člověku pomůže, odpočine si, takže... Tak tak, no. Je... No tak mám, že to tak je léta, doufám, že se záhle nezmění, no, nikdy. No, já si myslím, že fotbal je prostě tak nastavený, že tam ani není moc prostoru pro nějakou změnu. Nedokážu si to moc představit, kdyby ten sport... No tak oni spekulovali dlouho, že se bude rád třeba čistý čas, že jo? Podle mě blbost, ale snad se to nedočká. Uvidíme, no, jestli k něčemu takovému dojde. Dvě otázky máme úspěšně za sebou a míříme na třetí. A podíváme se na jednoho reprezentanta Liverpoolu. Kterou zemi reprezentuje brankař Liverpoolu Alisson? Za A Argentinu, za B Brazílii, za C Chile, za D Dánsko. Tak je to Brazilec, dělal teďko dvojku Edersonovi na, co oni to, jak se to jmenuje, Copa America, tak dělal dvojku. Je vidět, že jsi si jistý, je to samozřejmě správná odpověď. Alisson Becker, jak říkáš, kryl Edersonovi záda na pro ně celkem úspěšném turnaji, kde skončili vlastně druzí, což je určitě pěkné umístění, ale určitě si mysleli na ten nejvyšší post. No, to si myslím, že s tím týmem, co měli, tak asi ta ambice bylo vyhrát a ne skončit druhý. No. Nakonec se radoval z úspěchu Lionel Messi. Bohužel. Nepřál si mu to. Ne, nepřál, ale nejsem jeho fanoušek. Jo, rozumím. Takže ve finále si trošku vyzdržel těm Brazilcům, jo? Určitě Neymarovi, no, já mám radši Neymara. Tomu ten trofej ještě pořád schází, třeba přijde za další roky. Teď se ale přesuneme zase zpátky v otázkách do Evropy. Copa del Rey je pohárová soutěž v za A Portugalsku, za B Francii, za C Brazílii nebo za D ve Španělsku? Ve Španělsku. Já jsem byl velký fanoušek Realu, takže... Měl bych to vědět, si myslím. Takže dáme teda D Španělsko? Tak zatím nám tu sázíš ty správné odpovědi z rukávu úplně bez problému. Ani čtvrtá otázka tě nijak nezaskočila. Samozřejmě je to tak. Copa del Rey je pohárová soutěž právě v této zemi. Je docela zajímavé, že jestli se nepletu, tak oni vlastně kvůli koroně teď nějak dohrávali ten předchozí pohár, že se hráli nějak těsně po sobě dvě finále. Já myslím, že ano. Které jedno, pokud se nemýlím, vyhrálo Atletico Bilbao snad. Druhé ani nevím, vím, že jsem to nějak... A vyhráli ještě super pohár, ne? Mezi sebou ještě rychle snad. Je to možné, já zase Španělsko úplně nejsem fanoušek toho fotbalu, takže popravdě moc nevím, ale vím, že mě to překvapilo, že vlastně se odehrály tady ty dva zápasy. Což není úplně zvykem, že by se takhle dělo. Doufejme hlavně, že se to už dít nebude, že žádné takové opakování nebude. Bůh ví, co bude, co nás čeká, ale doufejme, že se to bude všechno jen zlepšovat. A vlastně my už jsme tak rychle poskočili, že jsme na otázce páté, kde konečně už hrajeme o nějakou tu cenu do soutěže. Tak se vezmu nápovědu, radši. Uvidíme, jestli bude potřeba. Který hráč rozhodl poslední finále Ligy mistrů mezi Manchesterem City a Chelsea, které Blues vyhráli 1-0? Za A. Timo Werner, za B. N'Golo Kanté, za C Kai Havertz, za D Mason Mount. No, tak buď Havertz nebo Mount, ale já si myslím, že Havertz. Havertz. Označíme teda možnost C Kai Havertz? Ano, myslím, že jo. V tomto zápase měl i Timo Werner své šance, ostatně jako skoro celý rok, ale dopadlo to tak jako vždy. A Mason Mount rozhodně neodehrál špatný zápas, ale skutečně střelcem gólu byl Kai Havertz, který vstřelil branku ve 42. minutě a zajistil tak titul pro Blues po, jestli dobře počítám, 8 letech v této prestižní soutěži a zajistil vlastně ten druhý, který kdy Chelsea získala. Já jako fanoušek Chelsea jsem ten zápas sledoval teda velmi, velmi spokojeně. Akorát to akorát to pak odnesla moje peněženka teda zlehka, takže takže zas až takovou radost jsem z toho ráno pak neměl, ale samozřejmě jako všichni fanoušci Chelsea jsem byl velmi spokojený. Navíc i ta předvedená hra byla docela dobrá na to, že jsme hráli právě s tímto. Očekal jsem to. Já jsem právě tento přesný výsledek i typoval, protože jsem si myslel, že pokud Chelsea jako je vůbec schopná vyhrát, tak jedině 1-0, protože pokud dostane gól, tak jsem nevěřil tomu, že je schopná dát jako 2. To tomu jsem moc nevěřil. Takže i tohle jsem trefil, ale důležitější je, že ten výsledek byl vůbec takový. Takže
Máme tady první cenu do soutěže, kterou budeme moci případně rozdat, pokud tedy ještě neúřaduje pan Berber, ale to se uvidí. Každopádně můžeme se posunout dál a podíváme se na Českou ligu. Můžeme. Je, tak to je špatný, tam se nevyznám. Jeden z těchto čtyřech českých klubů nemá na svém znaku zvíře. Který z nich to je? Za A Bohemians, za B Opava, za C Pardubice, za D Liberec. Tak Bohemka jasná, já neznám hle Pardubic, no, to je to blbý. Liberec tam je ještě, no, Opava, co by tam bylo za zvíře, ty. Ty bláho, Pardubice můžeme být Perník, ne, ve znaku možná tam. Ty bláho. Chtěl bych tady podvádět, kouknout se na telefon, ale podívám se. Ne? Tak můžeš samozřejmě, ale v rámci nápovědy by to bylo vhodnější. No to je brzo. Ještě jsou tam samozřejmě všechny tři k dispozici, že si ani jednu nepotřeboval. Kdybych se vzal pane na pade a zůstala mi tam Bohemka, tak je to jasné, ale jestli tam zůstane Pardubice Liberec, tak mi to je první. Ale pokud jsi zase jistý, že to třeba je, nebo že jsi si u dvou týmů jistý, že to... Já jsem právě ty tři vůbec. Nevím, jaký mají barvy ty znaky, ale Liberec, co by tam měl za zvíře Liberec, ty. Liberec. No já se asi podívám 15 sekund teda. No. Využiješ teda nápovědu? Tak já si teda přichystám stopky a uděláme to tak jako vždy, že vlastně já tu otázku přečtu ještě jednou, jakmile ji dočtu, tak vlastně můžeš začít vyhledávat, jakmile přečtu tu čtvrtou možnost celou, tak vlastně se do toho můžeš pustit, já si tady připravím stopky a 15 vteřin bude tvých, takže ještě jednou to přečtu a jakmile dočtu možnost D celou, tak můžeš začít. Jeden z těchto čtyřech českých klubů nemá na svém znaku zvíře, který z nich to je? Za A Bohemians, za B Opava, za C Pardubice, za D Liberec. Můžeš. No tak Liberec, no. Jsem to měl typnu hned, sakra. Liberec, no tam je jenom ten ještě, sakra. Tak dáme tady možnost D Liberec. Bohemians tam bylo asi celkem jasné, jaké je tam zvíře, tam je klokan pochopitelně. Pardubice na... bude tam je kůň, podle mě ne, že to velká pardubická. No, přesně tak, na znaku Pardubice kůň a Opava, což byl takový trošičku chytáček, tam nemá to zvíře nějak moc velké, je tam orlice. Nestudoval jsem teda, jestli je to jako oficiálně slezská orlice, která je třeba na státním znaku, ale je tam orlice vyobrazená ve středu, tak takže jedna nápověda sice je pryč, ale to vůbec nevadí, protože odpověděli jsme správně a možná trošku smolně pro tebe se budeme té České ligy ještě chvilku držet a podíváme se na její střelce. V posledním ročníku České ligy se o korunu krále střelců podělili Jan Kuchta a Adam Hložek. Kolik gólů na titul každý z nich potřeboval? Za A 13, za B 14, za C 15, za D 16. 13 málo, 16 moc, no, 14 nebo 15, jo. Hložan měl podle mě 10 a pak dal ty 4, jo. On měl 11. Dal jeden podle mě ten Kuchta na poslední kolo. Měl 13, 14 bych dal, B. Takže nevyužiješ nápovědu, zkusíme tu možnost rovnou. Takže, takže označíme teda oficiálně Bčko 14. Ano. Byly doby, kdy na titul krále střelců stačilo, pokud vím, nějakých 11 či 12 gólů. To byl Ordoš, no, Folomouci, nebo někdo takovej, dál má. Nebo Milan Ivana za Synod, který měl snad 11 branek. A jak Jan Kuchta, tak Adam Hložek jich bohužel pro tebe měli 15 v této sezóně. Já se schválně, když jsi to vzpomněl, tak se můžu schválně podívat, jakým způsobem to tam vlastně bylo, protože... Já tak měl 11 Hložan jako Julda, no, a pak dal teda 4, já myslel, že měl 10, že měl bude méně. Bylo to asi tak, jak říkáš, že vlastně on měl potom to zranění celkem nepříjemné, které ho vyřadilo na hodně dlouhou dobu. Nevím, jak přesně dlouho to bylo, ale opravdu... Teď si musím vzít toho Berbera teda. Budeš muset vyvolat pana Berbera. To Berbera. No tak ho tam dej, no. Tak se zdám tý první hned. Jo, jo. Tak zase jsme se v uvozovkách zbavili té
horší ceny. Nepřijdeme o tu lepší a zbývají nám pořád ještě dvě nápovědy a já myslím, že to bude lepší. Zkusme tu osmou otázku, která se bude týkat něčeho, co jsme tady už okrajově zmínili, a to je Copa America. Letošní ročník Copa America vyhrála Argentina, když porazila ve finále Brazílii 1-0. Který tým ale skončil na třetím místě? Za A Kolumbie, za B Uruguay, za C Peru, za D Ekvádor. Peru určitě ne, Ekvádor taky ne, no a teď ty Kolumbie, Uruguay. Vím, že na Instagramu jsem viděl nějaký ty fotky z toho zápasu, nebyly to snad na penalty, nebyly to na penalty dokonce. Můžu ti říct, že zápas skončil teda 3-2 v základní hrací době. Taková malá nápověda, nevím, jestli pomůže, ale zápas byl 3-2. Když teď odpověš špatně, tak jdu domů teda. Už by to byl bohužel definitivní konec, takže je otázka, jestli risknout něco nebo vytasit některou z nápověd. Máme ještě pořád dorážku i 50-50. Tak dorážku, no. Takže zkusíme dorážku. Tak Kolumbie. Takže můžeš teda využít dorážku, to znamená, že označíš teda jednu možnost, pokud bude správná, tak samozřejmě postupuješ, když bude špatná, tak ti odstraním a můžeš si vybrat jinou, takže použijem dorážku. Je Kolumbii a potom když tak Uruguay. Takže dáme teda A Kolumbie, škoda, že si netipnul, protože je to správná odpověď. Kolumbie porazila Peru 3-2 v souboji o třetí místo. Uruguay vypadla stejně jako Ekvádor ve čtvrtfinále. Myslím si, že oba dva vypadly s pozdějšími finalisty, nebo možná Uruguay s Kolumbií, díval jsem se na to, ale taky si to už přesně nevybavuju. Takže nakonec s malou nápovědou, ale přesto jsme prošli, zbývá nám ještě jedna a do další ceny nám zbývají ještě dvě soutěžní otázky, tak se pojďme podívat na tu devátou. Ve kterém německém klubu působil Roberto Firmino, než přestoupil do Liverpoolu? Za A v Hoffenheimu, za B ve Frankfurtu, za C v Schalke, za D v Leverkusen. Tak v Hoffenheimu, zažil jsem ho dvakrát, jsem proti němu hrál, takže... Jo, já otázky na milionáře připravuju nezávisle na to, kdo je jako hostem, takže tady tohle bylo předepsané a i jsem si pak myslel, když jsem si to procházel, že to budeš vědět, takže... Bylo dobré. Ve Frankfurtu to bych chtěl vědět určitě, kdyby tam se mnou byl. No právě, takže skutečně ta správná možnost je A, takže tady jsme to zvládli velmi rychle, zbývá nám 50-50 jako nápověda a budeme bojovat o další cenu, nebo respektive o dvě. Od Midu Games, tak se pojďme podívat na desátou otázku. Který rozhodčí odpískal v české nejvyšší soutěži nejvíce zápasů? Za A Pavel Královec, za B Radek Příhoda, za C Miroslav Zelinka, za D Petr Ardeleánu. Královec je jako nejznámější, ten pískal i venku, že jo, Ligu mistrů a tak, ale nejsem si jistý, že by měl nejvíc zápasů v lize, no. Já bych řekl asi Příhoda, no. S tím se setkával často. Přijím, že je starší než Královec o něco, takže může pískat díl. Tak otázka je, jestli to risknout a šetřit nápovědu, nebo na té desáté otázce si to posichrovat ještě. 50. No, ale zůstane tam Královec a Příhoda, je to první. Ale třeba ne, to nemůžeš vědět. Ne, dáme Příhodu. Takže to ukončil teďko, že jo, ale myslím si, že toho má hodně za sebou, takže Radek Příhoda bych řekl. Takže nebudeš teda pojišťovat a zkusíme teda rovnou možnost B Radek Příhoda. Ano. Dobře, dejme tady B Radek Příhoda. Petr Ardeleánu tento není, ten odpískal poměrně malý počet utkání oproti těm třem jménům, které tady máme. Zelinka často, ale ne. Miroslav Zelinka podle mě relativně. Odpískal 218 utkání. Radek Příhoda odpískal utkání 237. Ty jo, tak to není to. Pavel Královec jich odpískal o 30 víc. Pavel Královec bohužel odpískal zápasu 267, tedy alespoň takto to uvádí oficiální statistiky. Ale z Ligu mistrů. Je možná, že v tom jsem udělal chybu. Možná, no? Jako mohlo se to stát, což mě teďka jako napadlo, ale je to na oficiálních stránkách Fortuna Ligy, takže bych to bral asi tak, že to je čistě naše soutěž. Protože to bylo napsané jako rekord tam, takže bych počítal, že asi v tom nejsou zahrnuté tyto zápasy. To je škoda. To je škoda, že nám teda nápověda zbyla tak nějak navíc.
Je škoda, že vlastně tím pádem bohužel nerozdáme žádnou cenu. No. Ale zase by byla asi škoda nechat ty ostatní otázky vniveč, tak pokud chceš, můžeme se na ně podívat postupně a zjistit aspoň, jestli by se ti dál dařilo a třeba jestli bys teoreticky došel až na úplný vrchol. Dobře. 11. otázka se podívá hodně do historie. První mistrovství světa ve fotbale po druhé světové válce se konalo v roce 1950. Za A Anglii, za B Švýcarsku, za C Brazílii, za D Mexiku. Brazílii. Je to tak? Je to správná odpověď. Mistrovství světa v Anglii bylo až v roce 66. Další mistrovství světa po roce 50 bylo v 54 a to bylo právě ve Švýcarsku a v roce 70 to bylo v Mexiku, kde se, pokud vím, hrál. Proč právě neměl ty otázky, no? škoda, no. To už se nám tady párkrát stalo, že někdo měl tu smůlu třeba na té desáté otázce, pak by všechno věděl. Bohužel. Uvidíme, jestli to tak bude i dál. Teď se přesuneme zase úplně do jiného tématu. Podíváme se na americkou Major League Soccer. Major League Soccer hraje celkem 27 týmů. 24 z USA a 3 z Kanady. Ve kterém kanadském městě nenajdeme fotbalový klub z této soutěže? Za A ve Vancouveru, za B v Torontu, za C v Montrealu, za D v Otavě. V Montrealu podle mě hraje ten Martinez, to bych měl vědět z Fifi, myslím. V Torontu Jovinko. V Otavě, tam nic nebude. Je to taky správná odpověď, skutečně Otava jako hlavní město nemá klub, který by hrál v Major League Soccer. Je to tak, určitě tam preferovaný hokej, ale ty ostatní tři týmy tam jsou. Konkrétně jde o týmy Vancouver Whitecaps, Toronto FC a Club de Foot Montreal, který vlastně si zmiňoval jako první. Myslím, že Jovinko už tam teďka nehraje, ale Jovinko do Arábie. On hraje v nějaké, jak říkáš, nějaké této lize. Taky to znám vlastně z té Fifi, že jo, přes vlaječky a tady ty srandy. Si toho člověk pamatuje hodně. To je škoda, 12. otázka by taky dopadla správně, tak se pojďme podívat, jestli třeba i tu 13. by si překonal. Roberto Baggio získal zlatý míč v roce za A 1989, za B 1991, za C v roce 1993, za D v roce 1995. Tak tady můžu jenom typovat. V 95. si myslím, že ne, když nedal tu penaltu, ne, na mistrovství 94. To překop, ne, tak to by mu nedali. To 93. Typnul by si správně, skutečně to bylo v roce 1993. V roce 1995 získal zlatý míč jako první neevropský fotbalista George Weah. V roce 1991 ho získal Jean-Pierre Papin a v roce 1989 to byl, pokud vím, třetí zlatý míč pro Marka van Bastena. Takže toto by byla také správná odpověď. Kurňa, to je škoda. To pak přetoč ty otázky. Že já to asi prohodím potom, jak to budu stříhat. A to zkoušel na 15. na příhodu. ano, že? Příhoda byl na 15. No. To je škoda. To mě mrzí, že jsme se zrovna zase takhle blbě trefili. No, Česká liga, no, tak to je prostě tam nic, já moc nesleduju, takže to je těžký, no. Ale zase na druhou stranu, teď se dívám, ty otázky samozřejmě jsou hodně jako o tom, jak to komu sedne. To tady ta další je taky taková hodně o tom, protože tady bych se ptal. Estádio de Dragão je stadionem týmu za A FC Porto, za B Benfica Lisabon, za C Sporting Lisabon, za D Atletico Bilbao. Bilbao ne. Já nevím, jestli to není Porto, protože tam jsem hrál s Frankfurtem, ale ten název samozřejmě vím. No a bych řekl Porto. Opět by to bylo správně. Opět by sport to bylo správně. Je to skutečně stadion tohoto stadion, portugalského velkoklubu, na kterém se možná dokonce i hrálo finále Ligy mistrů právě v té sezóně, kdy vyhrál Bayern Mnichov. Mám pocit, že tam byly přesunuté ty zápasy, že to vlastně tak nějak to se tak nějak dohrávalo. Každopádně stadiony těch ostatních týmů se jmenují u Benfiky Lisabon je to Estádio da Luz. U Sportingu Lisabon je to Estádio José Alvalade, což vůbec jsem do dneška, když jsem to hledal, nikdy neslyšel, a Atletiku Bilbao je to San Mamés. Tam vím, tam jsme hráli se Spartou před lety, no. To bych věděl asi.
To jste, no, vlastně, to jste je potkali vlastně nějak, jak oni byli předtím ve finále, že? Oni byli předtím. Jo, ale oni to Bilbao a Sevilla a tyhle ty, oni to hráli v Evropu vždycky dobře. Jako, no. Ale odstoupili jsme a oni myslím, že ne. Tak tady bychom taky odpověděli správně, to je strašná škoda. Škoda je fakt, že se to nesešlo jinak. A škoda toho Liberce, no to jsem měl říct, ne? To je jako, tam by nám třeba nějaká ta nápověda pomohla. Ale tady ta poslední otázka, ta je teda, jak se na to sám dívám, teda opravdu špek. To jsem opravdu zvědavý, jestli tohle si vůbec někdy zaznamenal či viděl. Usáma Bin Laden byl prý velkým fanouškem Premier League. Dokonce ho některé deníky zařadili do top 10 nejslavnějších fanoušků jednoho klubu této soutěže. Komu tento nechvalně známý terorista fanděl? Za A Arsenalu, za B Brightonu, za C Chelsea, anebo za D Manchester United? Podle mě možná United, ne? Fanděl Arsenalu. Arsenalu, no tak to chápu, ne? Tak to jsem minul to. Asi mu imponovalo to dělo. Takže tady by ses teda netrefil, takže bych si nevyhrál. Takže tady by ses, ale třeba by tady byla nějaká nápověda, kdo ví, jaké by ty okolnosti byly. Mrzí mě, že zrovna pan Radek Příhoda, kterého mám jako za sympatického pána rozhodčího, takže nám zastavil tady tu cestu. Teď vlastně i je šéfem komise rozhodčích, takže... Takže ty zkušenosti tam má, ta odpověď byla celkem logická, ale bohužel Pavel... Já jsem to bral z toho pohledu, že když jsem hrával, tak jsem na hřišti víc potkal jeho než Královce. Královce jsem spíš právě vnímal tak, že píská hodně venku. Jo. Ale... Škoda, no, že ty osobní zkušenosti nebyly vlastně správné. To je úplně prdu vlastně. je to škoda, mrzí mě to. Určitě to mrzí i diváky, ale já si myslím, že jako... I přesto vůbec není jako za ale každý bude dělat nějaký 50. díl třeba, ale mě pozvu znovu, já se na to líp připravím. Tak, až bude nějaká další série, tak třeba můžeme dát reparát, ale jak říkám, jako myslím si, že ten výkon jako takový byl super, vlastně potom od té 10. otázky dál, až na pana Usámu si věděl vlastně více vědě všechno, nebo si se trefil, i když si třeba nevěděl. A i tak vlastně... Ne, tam jsem asi... Akorát ten zlatý míč jsem typoval, no, jinak jsem... No, vlastně ano, takže je škoda, že se to nesešlo jinak to pořadí, ale já doufám, že ti to aspoň částečně bavilo. Jo, bylo to rychlý, no, tak úplně bych soutěžil dál. Dopadlo to ne úplně tak, jak jsme si přáli, ale myslím si, že i tak... To je horší diváci nebyl, ne? Na 10. No, ne. Nejhorší určitě ne. Myslím si, že tam určitě byly nějaké vypadnutí na 9. možná 8. otázce, takže určitě ne. Ta 10. otázka zastavila spoustu soutěžících, takže není to tak, že by si vypadl nějak extrémně brzy nebo tak. Hlavně zase si riskoval, kdyby si nechal nápovědu dál, třeba ti mohla pomoct potom, takže je fakt, že třeba kdyby si tam tu nápovědu využil, že si mohl dojít dál, ale to už se bohužel nedozvíme. Já ti děkuju moc, že jsi přijal moje pozvání, že jsi si našel čas a určitě děkuji i diváci, že jsi přišel a mohli tě tady takto vidět v trošku netradiční roli. Já děkuji, bylo to fajn, bylo to dobrý. Takže teď už asi nezbývá nic jiného, než se rozloučit. Pokud se vám video líbilo, tak rozhodně dejte like, případně můžete dát odběr tady tomu kanálu, protože Milionář určitě bude pokračovat a budeme mít, doufám, další velmi zajímavé hosty, nebo alespoň tak zajímavé, jako byl dneska Vašek, kterému ještě jednou teda děkuju za účast a nezbývá nám nic jiného, než se rozloučit. A já doufám, že se společně uvidíme u nějakého příštího videa. Zatím ahoj. Čau.